Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a konkrétně Mezopotámie, nebo Sumeru, můžu taky říct, nebo nejstarší historie Mezopotámie. Já zkoumám vlastně mezopotámské náboženství, ale částečně i kulturu a historii. No a v tomhletom dílu, pokud jste nevěděli ty minulý, jak se asi koukněte možná, jak chcete, v tomhletom dílu rozeberu tajemství takzvaného Dumuziho, neboli boha Tamuze, který je zmiňovaný v Biblii a jen co, prostě je hrozně slavný. No a tenhle ten zvláštní bůh byl vlastně původně bohem pastýřů. Přišel tedy s těmi pastýřskými kmeny, no ale po čase se z něj stalo trošku odlišné božstvo, vegetační božstvo. Tahle ta zvláštní přeměna souvisí s tím, že jeho kult se zapletl s kultem bohyně Inanny, o který jsem mluvil v minulém díle. Dumuzi se vlastně stal jejím partnerem, a tím vlastně se umožnil ten proces, o kterém jsem mluvil v tom předchozím videu, že králové se pasovali na Dumuziho, velekněžky i na ní na kultu, vlastně zase byly ty Ištar a tak dále. Ono vlastně i ty běžné jako členky Dumuziho kultu byly ženy. Ony naříkali. No, ta slavnost, při které se vlastně člověk stával králem, podle toho, že ho vybrala na tu svoji sexuální noc velekněžka, to se dělo na jaře, že jo, přibližně jarní rovnodennost. A naopak na tu podzimní rovnodennost zase se slavilo, nebo vlastně, no, spíš truchlilo, že Dumuzi umírá a odchází. To je klasický příběh, který známe ze spoustu náboženství, sestup vegetačního božstva do podsvětí. On se tam Dumuzi nedostal úplně neprávem, naštvala se na ně totiž právě Inanna, jeho manželka. Když ona byla v podsvětí, tak on netruchlil dostatečně, takže se naštvala a poslala ho tam. Bič. Prostě dostal se tam a musí tam vždycky 6 měsíců být. To je takový ten klasický příběh Persefona a něco všechno. V každém náboženství tohle najdete. Tím specifikem je, že tady se vlastně předmětem té přeměny stal bůh, který původně vegetační vůbec není. Jo? Byl to bůh tady nějakých těch pastýřů. To v něm vlastně pojí i některé další zajímavé rysy a umožňuje nám nahlídnout, co všechno se ještě v tom Dumuzim skrývá. Jak je možný, že ta mužská postava Dumuziho vlastně propadne na 6 měsíců do podsvětí? Co to jako odráží za politický vliv? No samozřejmě je to částečně i cyklus vlastně toho krále. Jo, on je vždycky každý rok obnovován a když se nějak jako nedohodl asi s tou velekněžkou, tak po té své smrti, po tom zimním období, tak nemusí být znovu vybraný jako král, že jo? Což je docela problémový. V tom období té smrti vlastně probíhá částečně to skryté duchovní předávání moci opět tomu dalšímu králi nebo tomu stejnému. Záleží, kdo to je. No a vlastně to, že ty Inanniny kněžky měly všechno takhle jako tak nějak pod palcem, řekněme, tak se odráží v tom mýtu a v té nestabilitě, kterou vlastně Dumuzi tam má, což je zvláštní pokrok. Ono na druhou stranu, člověk by si řekl, že Dumuzi udělal chybu, že se stal jejím partnerem a propadl se na vegetačního boha, když přitom původně byl bohem pastýřů, takže byl určitě jaký silný bůh. No, vidíme ale jiného milence, Inanny, který se jmenuje Gilgameš. On šel odlišnou cestou, on šel tou lidskou cestou, zůstat na zemi. Dumuzi představuje naopak charakter někoho, kdo 6 měsíců může už teďka být v nebi, ale 6 měsíců je v podsvětí. Gilgameš byl ten, který se rozhodl žít tady a vlastně nechat to hlavně uprostřed. Jo, takže oni mají vlastně úplně odlišné existenciální jakoby vývody toho, co na zemi dělat, nebo jaký je smysl člověka i boha. Tak doufám, že vám to přišlo zajímavý, že se nad Dumuzem zamyslíte, jinak Dumuzi a jeho truchlení bylo trnem v oku všech možných biblistů, nebo těch spíš jako starověkých, ano, i křesťanů dnešních, prostě berou to jako pohanskou praxi a přitom vlastně to, co jako se dělá, když se oplakává Ježíšova smrt a všechno tuto, to je prostě jenom kopie toho. Takže koukněte se na stránky Světové náboženství a těším se příště.